Co víme o viru, který způsobuje COVID-19? Je to virus, který patří do skupiny koronavirů, což je relativně velká skupina virů, které z nich některé napadají různé druhy zvířat a některé napadají člověka. Ty koronaviry všechny obsahují uvnitř, když jsem použil tu metaforu dopisu s receptem uvnitř, tak ten recept uvnitř v koronaviru je z molekuly RNA, čili ribonukleové kyseliny, a ty koronaviry za normálních okolností způsobují různé typy rým a nachlazení nebo minimálně ty některé, které napadají člověka, ale objevily se už v historii koronaviry, které způsobovaly velmi závažné onemocnění a to bylo onemocnění SARS a onemocnění MERS, což byly velmi závažné onemocnění s velkou smrtností, které se objevily v j. východní Asii v případě SARS a na Blízkém východě v případě MERS které vedly k úplně nemalému počtu úmrtí, ale nikdy se nedokázají rozšířit tak globálně, jako se to stalo u toho nynějšího koronaviru, který se oficiálně jmenuje SARS koronavirus 2, což naznačuje tu jeho podobnost s tím koronavirem způsobujícím SARS. A ta velká výhoda v uvozovkách výhoda toho nynějšího koronaviru je, že se velmi dobře šíří mezi lidmi, a to dokonce, že se šíří už ve chvíli, kdy člověk nemá žádné příznaky, nebo když ještě nemá žádné příznaky. To znamená v té takzvané presymptomatické fázi, to znamená ve fázi, kdy člověk vlastně ani vůbec neví, že je infikovaný. A už v té chvíli, řekněme den, dva před tím, než ty, než ty příznaky začnou, tak už může ten virus šířit. A tohle mu právě umožňuje být mnohem úspěšnější v úvozovkách a rozšířit se globálně oproti těm virům, které, které v něčem jsou vlastně jakoby nebezpečnější, protože způsobují závažnější onemocnění. Ten koronavirus SARS koronavirus 2, to znamená ten, který způsobuje to onemocnění COVID-19, tak proniká do buněk pomocí vlastně molekuly, pomocí proteinové molekuly, která na našich buňkách, některých je, některých není, která se jmenuje ACE2. To je normální molekula, která za normální okolností se podílí na, na řízení krevního tlaku. No, takže vlastně s tím virem nemá nic společného, ale ten virus prostě vznikl tak, že si našel tuhle tu molekulu jako svůj takzvaný receptor. To znamená, to je, se když jsem použil tu metaforu s dopisem, tak to je ta adresa, kterou buňka rozpozná a řekne, aha, tohle je něco pro mě. Ten virus se díky ní dostane do buňky a začne se množit. Začne se množit tak, že vlastně ten recept vevnitř, v tom dopise, který je teda ta ribonukleová kyselina, je, nebo si ta buňka poplete, myslí si, že to je její vlastní RNA, kterou, díky které produkuje svoje vlastní molekuly, a začne místo toho produkovat části toho viru, až nakonec dojde k jejímu umrtí té buňky, ty už znova vytvořené nové virové částice se vyplaví ven a můžou začít infikovat další buňky. A takhle to pokračuje dál a dál. A kdyby se naše vlastní obrany schopnost, to znamená náš imunitní systém, nevzpamatoval rychle a nezačal tyhle ty nové pro náš organismus, nové viry ničit, tak by ve výsledku to vedlo k umrtí člověka, protože to poškození těch buněk by patrně bylo tak velké, že by člověk zemřel. To, jestli naše tělo zvládne tu infekci nebo nezvládne, závisí na spoustě faktorů, které v tuhle chvíli ještě úplně dobře neznáme. A to, co víme docela dobře, je, že u starších lidí, řekněme u lidí starších 65 let, to riziko, že celý ten stav se dostane do velmi těžké fáze, kdy, kdy může být problematické třeba uzdravení nebo nebo ta léčba začne být velmi komplikovaná, tak prudce stoupá. To znamená, že u starších lidí to riziko těžkého průběhu je poměrně vysoké a stoupá velmi rychle s, s věkem. Nicméně u některých mladších lidí může dojít také k velkému, velmi těžkému průběhu až k smrti, a není přesně známo, čím to je, proč u některých lidí je ten průběh mírnější a u některých je je těžší. Těch hypotéz proto je více, ale v tuhle chvíli prostě nevíme. A nejde dopředu odhadnout, jestli se někomu bude dařit dobře nebo nebude dařit dobře. Ten SARS-CoV-2 napadá nejprve buňky v dýchacím traktu. To znamená v podstatě, když ty kapenky, šíří se převážně kapenkami, tak když na nás někdo prskne, nebo když mluví, nebo zpívá, tak se tak jdou z úst malé kapenky, které často ani nevidíme. Ty může člověk vdechnout a ten virus se začne nejprve množit v nosní dutině, případně za nosní dutinou v tom nosohltanu. A to je jedním z důvodů, proč třeba u mnoha lidí dojde ke ztrátě čichu, protože jedním z typů buněk, který ten virus dokáže napadnout, jsou čichové neurony, nervové buňky, které jsou na stropě nosní dutiny, někde nahoře, a dojde k jejich poškození a tím pádem ke ztrátě čichu. Ztráta chuti je v podstatě velmi podobná, podobným mechanismem, protože velká část chuti je v podstatě čich to opravdu. Takže ty buňky se množí a postupně se dostávají dále do dýchacího traktu, až v některých případech napadnou plíce, nebo v velké části případů napadnou plíce. A tam už začíná být velký problém, protože plíce samozřejmě potřebujeme k tomu, abychom vyměňovali dýchací plyny, abychom dostávali do sebe kyslík a vydýchávali oxid uhličitý. A když dojde k velkému poškození těch buněk, které vystýlají plíce, tak právě je narušena tahle, ta plyn, tahle ta výměna plynu. A může dojít k, ke snížení množství kyslíku v těle, což vede k tomu, že můžou v těžkém stavu začít selhávat ostatní orgány a může to až vést k smrti. To, co je zajímavé u koronaviru, a je to poměrně neobvyklé u jiných typů virů, které napadají dýchací, dýchací ústrojí, je, že se ten virus také může dostat do buněk které vystýlají krevní cévy. To znamená, v krevních cévách jsou nějaké buňky, které tvoří vnitřní výstelku. A tyhle ty buňky jsou velmi důležité proto, že ovlivňují nebo že umožňují, aby krev nerušeně protékala. To znamená, aby nedocházelo k nějakému srážení krve nebo nějakým blokádám. A protože tenhle ten virus je schopen se na tyhle buňky výstelky navázat, tak může také dojít u některých lidí, a zase přesně nevíme, proč u některých k tomu dochází více a u některých méně, Může dojít ke srážení krve v mnoha místech na těle. A tohle je důvod, proč lidé, kteří jsou infikováni tím virem SARS-CoV-2, SARS-CoV-2, nemají často jenom postižení plic, které bychom čekali u tohoto typu viru, ale můžou mít také například poškození nervového systému, například dostanou mrtvici, můžou mít poruchu kardiovaskulárního, srdečně, srdečně cévního systému, můžou dostat infarkt například a nebo může dojít ke vzniku krevních sražení všude možně v těle. A to tak, že někdy si toho člověk třeba ani nemusí všimnout, nemusí, nemusí, to být klinicky významné, ale může to být potom důvodem, že i po relativně mírně prodělané infekci trpí někteří lidé dlouhodobými příznaky, jako je například těžká únava, neschopnost víc schody, zadýchávání se, kde ale to může být součást taky toho poškození plic a další typy neurologických nebo jiných poruch. Takže tenhle ten virus je zákeřný nejenom v tom, že se šíří ještě, když nemáme příznaky, ale je zákeřný taky v tom, že kromě dýchacího systému, což samo o sobě může být problematické, tak napadá taky jiné systémy a to i u lidí, kteří můžou mít jinak vlastně relativně mírné příznaky. Zatím přesně nevíme, kolika lidí se tohleto týká, ten takzvaný dlouhý koronavirus, čili ty dlouhé následky infekce, ale ukazuje se, že to je nemalé procento a dokonce právě i u těch, kteří neměli Závažnější, závažnější průběh. Co se k tomu onemocnění ještě přidává, je, že jakmile ten náš imunitní systém, ta naše vlastní obranná schopnost, začne reagovat na tu virovou infekci, což nějakou dobu trvá, protože ten imunitní systém se musí nejdřív naučit, musí zjistit, co se děje, musí rozmnožit svoje buňky, které dokáží proti tomu koronaviru fungovat. Tak poté, co se rozjede ten imunitní systém, tak zase u některých lidí ten imunitní systém jakoby to přežene. Začne se tak bránit proti tomu viru, že začne ničit vlastně i vlastní, vlastní tkáně. To není zase tak neobvyklá věc, to se u mnoha druhů infekcí může stát, že, že prostě je tam nadměrná reakce imunitního systému a ta někdy, zase u některých lidí, může být vlastně ve výsledku nebezpečnější než ta samotná virová infekce. Co se týče léčby, v tuhle chvíli tak vlastně neexistuje žádný účinný lék, který by zasahoval přímo proti tomu viru. Ten často zmiňovaný Remdesivir, který s velkou fanfárou se objevil jako předpokládaně účinné antivirotikum, ve velkých studiích se ukázalo, že není účinnější nebo není výrazně účinnější než, než placebo, čili než neúčinný lék. Čili ty naděje, které se do Remdesiviru zatím vkládaly, tak se nepotvrdily. Stejně tak problematická je léčba tou takzvanou konvalescentní plazmou, to znamená plazmou lidí, kteří už to nemocní prodělali a tím pádem mají protilátky proti němu, taky tam se ukazuje, že ta účinnost není příliš velká nebo možná není vůbec žádná. To, co v podstatě v tuhle chvíli máme jako léčebné modality, jako způsoby léčby, je tlumení toho imunitního systému v případě, že dochází k té nadměrné reakci. Na to se používají takzvané kortikoidy, jako například dexametazon, a zároveň se používají léky, které snižují srážlivost krve, protože, jak jsem říkal, tak ten virus dokáže napadnout i výstelku krevních cév a může tedy způsobit srážení krve tam, kde by se krev srážet neměla. Takže tohle jsou dva, dva typy léčiv, které se používají a které, u kterých víme, že pomáhají lidem, když se jim podají. Nic jiného zatím v tuhle chvíli nemáme. Proto je tak důležité se zaměřit na spíše tu prevenci infekce, protože jakmile člověk ten virus dostane, tak vlastně nikdy neví, co s ním, nebo neví dopředu, co s ním to jeho tělo udělá. Pokud máte nějaké další dotazy ke koronaviru nebo k vakcíně a byli byste rádi, abych o tom natočil nějaké video krátké, tak napište na adresu o covidu pro lidi, zavináč, a já se pokusím uh, to video natočit.